Čuskolíci, miniškola je tu zas, venku mrzne jako děs, ukážu vám krásu krás. Mrkneme pod drobnohledem na trioly, ukážu vám pár základních frází, bez kterých vůbec nevím, jak jste doteď mohli žít. Důležitý je rukoklad, předvedu vám ho na dvou dobách. Pravá, levá, pravá, levá. No a takhle to hrajete pořád dokola. Tyhle dva riffy jsou prostě alfa a omega všeobytí. První je taková milostná předehra, než půjde do tuhého. První díl, druhý díl, třetí díl, čtvrtý díl. Druhý riff zní jako duso Šemíka. Stačí jen vykuchat prostřední triolu z každý doby. První díl, druhý díl, třetí díl, čtvrtý díl. Tak, Šemík se odskočil z Vyšehradu do Podolí. Vážení, pokud se tyhle dva riffy naučíte teď hned, přidám vám třetí jako bonus. A to se vyplatí. První díl, druhý díl, třetí díl, čtvrtý díl. Ve fofru tahle fráze swinguje jako stehno. Cítíte to? Jak se ve vás probouzí síla? Ne? Tak to příště musíte koukat zas. Za kapelu The Tap Tap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.